Pozoruješ? Pozorovatel neboli překladač frekvencí. Jsi prostě energie, která vibruje na různých frekvencích. A to je to, co pozoruješ. A tím pádem tvoříš. Pozorovat znamená dávat pozornost. Dáváš pozornost tomu, co se zdá, že se děje, a tím to tvoříš. Tam, kam dáš tu pozornost, kterou můžeš kdykoliv odvrátit a pozorovat něco jiného. A nejde o ty příběhy, které nám zprostředkovávají to, čemu dáváme pozornost. To jsou ty pocity, které máme z toho. Že to vymýšlíme, pak to zažíváme. Máme z toho nějaký pocit. Jo, ten pocit. Je tam ta obrovská fascinace tím pocitem. Tu frekvenci vlastně ladíš frekvence jako přijímač. Frekvence, různý emoce zažíváš. Takže jde o to, co z toho máš, co z toho jako zažíváš. Máš tu pozornost, na tom pocitu, na ty frekvenci, vlastně jsi naladěný. A může to být třeba i bolest, strach, obavy, nuda. Prostě frekvence, které takhle popisujeme. Radost, extáze, klid. Všechno jsou to frekvence, kterým dáš pozornost, kterým zvykáš si vlastně krmit se těma emocema. To něco, co tě fascinuje. Tohle to je čistě vibrační realita, jenom energie. Všechno jenom energie. A tak když dáváš pozornost nějakým obavám, příběhům, který ti přináší obavy, když jako ta umělá inteligence prostě hledáš jenom chyby, tak je to úplně jiná frekvence, než radost, než zažívat to, co chceš. To tvoříš úplně něco jiného v tu chvíli, než to, po čem toužíš, než to, co chceš. Tvoříš prostě to, co nechceš. Tvoříš další obavy. Hledáš chyby na ostatních, hledáš chyby na těch situacích, které se dějou. Vlastně krmíš tou frekvencí, vlastně tý nespokojenosti toho, těch obav, toho, co všechno hroznýho se může stát. Tvoříš. Krmíš se tím. Nebo si představuješ, sníš to, co chceš. Vidět to, jak se chceš cítit. Hledáš požehnání. Hledáš chválu. Můžeš to jít hned vyzkoušet na těch tvých zrcadlech, kterým říkáme ostatní. Protože tohle je spirit, duch, který se zažívá jako všechny ty postavičky. Proto každý tam venku je tvoje zrcadlo. A můžeš jít trénovat na těch tvých zrcadlech. Nehledat tam chyby. Nesnažit se něco opravit. Když mi pozornost na chybách a na tom něco opravovat, tak to bude přinášet jenom další chyby a další opravování. Protože to vlastně je ta frekvence toho, že je něco špatně, když je, máš pozornost, že tam někde něco z tvýho pohledu je špatně, někdo je tam venku to dělá špatně, někdo jiný. Hledáš něm chyby a jako opravit, tak ti to přinese ten naladění se na frekvenci toho, co je špatně, a poveze se toho, bude toho víc a víc a víc. Neexistuje žádná konstruktivní kritika. To je, co můžeme udělat jeden pro druhého, navzájem se podporovat, ať je to v čemkoliv.
Protože ty jsi toho tvůrcem, ty jsi ten pozorovatel, ty si vybíráš, co chceš ostatních a v těch situacích vidět. Takže konec konců to stejně všechno tvoříš jenom pro sebe. Takže můžeš hledat, co je dobrýho z tvýho pohledu. Vždycky to je buď anebo dualita. Vždycky je, má všechno buď anebo. A ty si můžeš vybírat, dávat pozornost jenom tomu, co je z tvýho pohledu dobře. Protože to je pak ta frekvence, která ti vlastně dovoluje si zažívat jenom to, co chceš. Protože nemůžeš nikdy dávat pozornost tomu, co je špatně a zároveň dostávat to, co chceš. To, co si myslíš, že je dobře z tvýho pohledu. Tam dávej pozornost na to, co si myslíš, že je dobře. Tam, kde si myslíš, že je to, že jsou ostatní v tom dobrý. Že na každém je to i to. Tam dávej pozornost, to ti poroste, že tvoříš to jenom pro sebe. Protože jde jenom o ten pocit, jaký z toho máš. A ten přinese další stejný pocit. A lepší, a lepší, a lepší. Proto čím dál tím víc toho, na co myslíš, využij ty myšlenky, které se jeví jako hmotný svět. Protože tohle je všechno interpretace, jenom skrze myšlenky využívej je, proto by si se mohlo tady zažívat tak, jak si se sem přišlo zažívat. Pocit svobody, požehnání, radosti, chvály, vděčnosti. To je to, po čem toužíš. To je to, čemu říkáme domov. To je to, co nazýváme rájem, ale je to jenom u tebe. Je to jenom u tebe. Protože ty seš ten, co to pozoruje. Pozoruje, dává tomu pozornost a tak to tvoří. A jde jenom o ten pocit, protože tohle je vibrační realita. Tady nejde ty příběhy, ale používej je. Ty příběhy, kterým třeba říkáme jiný lidi, používej je proto, aby si se ladilo, protože to nikdy nekončí, pořád se to ladí. Pořád se to ladí, aby se pořád něco dělo. Kali je ten proces, ty kalibrace je nekonečný. To nikdy nemůžeš, že ho naladíš a to, protože to pořád může být lepší a lepší a lepší, anebo horší a horší a horší. Záleží, kam se přeladíš. Co si vybereš, čemu budeš dávat pozornost. Co budeš pozorovat? Ty seš tvůrce toho všeho skrze to, co pozoruješ. Protože to pozorování není nic jiného než překlad toho, jak se cítíš. A všechno to leží u tebe. Proto už to všechno je tady. Všechno, co chceš.